No, tady to bude teda objekt 3 v osadě u Beránka a to je hodně moc tady dochovaných zdí, tamhle i s nějakým překládkem. Jednalo se tady určitě o něco většího, protože je tady i sklep, takže do toho sklepa se podíváme, ten je poměrně teda sesutý. Tady ten vchod do něj, ale sklep je tu velký. Má tady i vlastně ostění, tadyhle. A když do něj vstoupíme, tak je to několik místností. Já se teda omlouvám, že nemám s sebou pitomec, nevzal baterku. Tadyhle je nějaká přírodní dutina. A ten sklep je veliký. Tady je jedna místnost. Tady je druhá. A tady je ještě třetí. Je tady teda plno odpadu. Krásně má takhle police po krajích. Já tady sklepám před náhle. Ale tenhle ten sklep je veliký. Ani jsem to nečekal, že nakonec tady narazím ještě na něco takhle velikýho. Bohužel ty flašky jsou poměrně novodobé provenience a plechovky. No takže ten sklep je tadyhle pod. Vlastně v té skále. No a tady byly nějaké příčky a tady právě stály ty domy. Nebo ty místnosti a ten dům jako takový. Takže objekt číslo 3.